Vítam vás u našeho ďalšieho Rozkecáno. Zdraví vás Vilko a spolu so mnou je tu aj Práža. Čauko. Ahoj, ahoj. No a dnes tu máme opäť kopu tém. Začneme Jorisom, máme tu Juventus, Hamšíka, Volkota, Tiago Alcantaru, Součka, Lamparda, Cavaniho, Barcelonu, Juventus. No opäť kopu a kopu tém. Takže začneme rovno prvou témou, alebo chceš nám ešte niečo zdeliť? Kromě toho, že jdeme na kameru a tentokrát v grafice asi nic. Okay. Ale pozornější z toho všimli. Tak pojď, Jorisa. Jo. Joris, Tottenham se z prohry ve finále Ligy mistrů ještě nezotavil. Neuvěřitelná cesta Tottenhamu na evropském poli v loňské sezóně je dovedla až do finále Ligy mistrů. V Madridu ale nakonec podlehli svým anglickým kolegům z Anfieldu 2-0. O 6 měsíců později byl propuštěn trenér Mauricio Pochettino, který na severu Londýna strávil 5,5 let. V době jeho propuštění Spurs seděli na 14. místě tabulky. Nový trenér José Mourinho je dovedl k prozatímní 8. příčce. Před nucenou fotbalovou pauzou ale Spurs nevyhráli jediný ze 6 zápasů. Navíc byli vyřazeni z FA Cupu i Ligy mistrů, a to během pouhých 6 březnových dní. Podle Jorise se ale nejedná o žádné velké překvapení. Když jdete přes váš potenciál, nese to sebou risk. V loňské sezóně jsme měli skvělou šňůru v Lize mistrů. Kampaň jsme ale dokončili oslabeně. Neměli jsme čas se z toho dostat a už začínala nová sezóna. A pak se nahromadila řada věcí, včetně propuštění trenéra a řady zraněných hráčů. Z téhle situace je těžké zůstat konzistentně stabilní a mířit neustále k vrcholu. Vždycky je jedna sezóna, kdy jde všechno proti vám. Takže tohle řekl Joris a myslí si, že Tottenham se ještě stále z toho nezotavil a mají následky z té prohry v Lize mistrů. S čímž já asi souhlasím a my jsme to podle mě v několika podcastech zmiňovali předtím, než to říkal vůbec Joris. Dává to smysl, prostě dostali se hrozně brzo, nebo takhle, ne brzo, ale rychleji, než kdokoliv jiný očekával vlastně k tomu úplně nejvyššímu vrcholu, což je finál Ligy mistrů. A tam byl problém, že to prohráli prostě. Ono v momentě, je ta otázka, byl to problém, že prohráli? Ono možná by se to stejně stalo, i kdyby vyhráli, že jo? Ono, keby vyhráli, tak myslím si, že možno aj skôr by ti hráči odišli. Mhm. Jednak by některý, a asi i Pochettino by odešel už před... Aj Pochettino by asi odišel sám od seba. A on to myslím aj vravel, nie? Že... Jo. Že ak to... vyhrajú, alebo niečo také, alebo ak by vyhrali, že by odišiel. Jo, říkal to, ale on tam říkal i, že je možný, že odejde, i když prohrajou. Před finále Ligy mistrů, já jsem koukal na tu tiskovku. Takže tak, Tottenham bude se z toho muset určitě dostat. A bude to velmi náročné, to chcem ještě tak dodat, lebo jednak, že se nezotavili z tej prehry, jednak ty zranění Sonnyho, Kanea prostě, veď ten tým byl, jako on vyzeral na papíře hrozně. No, hlavně v té části, dáme tomu január, december, kdy tam byli zraněni ty hráči, tak to byla katastrofa. No jasně, tak v momentě, kdy nemáš Kanea a Sona, tak ti odchází celá ofenzíva. Koho tam no, nechceš, a na lavičce nikto. No jasně. A to ale že vůbec nikto. A ještě teraz přijde leto, hovorí se o tom, že má Kane odísť, kto ví, jak to bude s dalšími hráčmi, Ali je na úterák, odchádza jim celá obrana, kraje nemají vůbec poriešené. Jako momentálně ten Tottenham není na tom vůbec, ale vůbec dobře. No. A bude to složitý, hrozně pro Mourinho to bude momentálně složitý, protože on fakt dostal tým, který byl dlouhou dobu na vrcholu a zároveň i podstatný říct, že spousta těch hráčů hrála za menší mzdu, než za jakou by hráli kdekoliv jinde, ale akceptovali to. Protože byli v tom věku, kdy jim ještě tolik nešlo, neblížil se konec kariéry. Jo, a nešlo tolik úplně primárně o finance, ale víš, jak teďka hráči právě jako Toby, Vertonghen a tak, tak to jsou všechno, už víš co, borci, kterým je okolo 30. A tam už taky začínáš přemýšlet o tím, že už nebudeš hrát ten fotbal dalších 10 let. No jasné. Jo, víš, a už začínáš přemýšlet i nad tím, tyjo, půjdu někam jinam a klidně dostanu dvojnásobek, úplně v pohodě, protože mi tam nedostávají velký platy v tomto mnohem. No právě, veď Eriksen hrál za úplně směšné prachy. No jasně, Eriksen hrál za 60, že jo. To je, to prostě v Manchesteru tohle bere, to Rocho bere víc. A ten hrál naposledy před rokem a půl zápas nějaký. A očekáváš odchody, dejme tomu Kanea? Nevidíme mu do hlavy, jakože dávalo by to určitě smysl. Určitě by dávalo smysl, aby Kane odešel. Určitě. Ale jestli odejde, on zase,
podle těch rozhovorů je to dost srdcář. A teďka otázka, bude tam chtít fakt jako na sílu zůstat? A nebo ne? A to nevím. Ale posledné vyjadrenie bylo také dost, by som povedal také, že chcem odísť. On tam rozprával, že nikdy nepovedal, že bude v Tottenhame celý život a že ak uvidí, že prostě to nesmeruje nějakým správným směrem, alebo niečo, nejak tak to tam rozprával, takže odíde. No. Vlastně potom aj robili aj podcast o tom vyjadrení, samostatný. Jo. Ono bude asi hodně důležitý, jestli do Tottenhamu přijdou fakt nějaký velký a kvalitní posily. Já si myslím, že Kejna je možný udržet. Ale teďka, myslíš si, že bude... Tottenham někoho nakupí? Ako no okay, Mourinho je lákadlo, ale poznáme, jaký je levý. No a to je právě ten problém. Bude chtít levý dát prostě nějaký finance takhle ven. A když je ještě taká situace vo světě? Právě. Teď, já tomu nevěřím. Pro mě to bude skôr také ty nákupy, jako robil teraz Mourinho, že prostě přišel Bergwijn, ok, šikovný hráč z holandské ligy, ale prostě, já nevím, není to nějaké top ľavé krídlo, alebo právě. Ale tohle Tottenham nikdy ale nedělal. Si, víš, Son taky nepřicházel jako superstar. No jasné, ale víš, pomaličky se vypracovali, ale teraz už jsou na úrovni, že už jsou kvázi veľkoklub, alebo respektive velmi velký klub. A už teraz si to pýta, víš, ty velké nákupy. Keď už boli vo finále Ligy majstrov. No jasné, alebo zase pojdu tým štýlom, že prostě predáme, zase vypracujeme, možno nám to vyjde, možno nie. A taky ten Dortmund štýl, víš, tak si tam tých hráčov neudržia. Dávalo by to smysl, kdyby šli i tímhle stylem, ale potom je nesmysl, co tam mám dělá Mourinho. No právě, víš. Jít tímhle stylem s Mourinhem je absolutní nesmysl a fotbalová a nevěřím, že bys tím Mourinho souhlasil. No taky, určitě ne. Určitě bys tím Mourinho nesouhlasil a ani to nedává smysl, protože Mourinho není trenér, který ho tam necháš na 5 let na konci a budeš budovat tým. Přesně tak, aby to připravil do budoucna. No, to mohli rovno nechat Pochettina. Urobiť prerábku týmu, ok, skončí možno 10, ale... Čiže ve finále úplně jedno, jestli jsi 8 nebo 12. Jako no, však to je úplně nezajímá absolutně. Přesně tak. Takže uvidíme, co bude s Tottenhamem, ale mají spoustu práce před sebou. Ale velmi vela. No jasně, a Mourinho to nebude mít vůbec jednoduchý. Ale vůbec. Můžeš. Keď se na to zpětně pozrím, tak kto ví, či byl vůbec dobré, že tam šiel. Na jednu stranu jo, ale na druhou stranu víš... Už asi ani nemal kde. Tak první věc neměl kam a druhá věc, co ty víš, co mu řekl Levý? No právě, že my nevíme, čo mu slúbil, no. Takže... Ale víš, keby mu slúbil, keby mu povedal, že OK, že priď ku nám, ale že Kane v lete půjde, alebo že Sony půjde nešel, v lete, tak nevěřím, že by s tím souhlasil. Určitě ne, určitě by tam nešel. Já se len pamätám, keď přišel Mourinho do United, tak to bylo také, že... Potom on tam mal takú jednu tlačovku, kde rozprával, že pozrite sa, akí hráči boli v City, keď tam prišiel Guardiola a že akých hráčov som mal ja a že napríklad on rozprával, že ja by som nikdy nepredal Chicharita, nikdy toho, že proste to sú hráči, s ktorými by rátal. A neverím, že teraz príde do Spurs, má tam najlepší Tottenham za posledných x rokov a že by súhlasil s tým, že OK, tak Kane odíde, Eriksen odíde, s tým už asi... S Eriksenem sa možno už nejak rátalo, ale keď mu ide ešte Kane. Tak s Eriksenem to bylo istý, že jo? Ale keď mu ide Kane? No čo jasný, potom? To je... Ja si neviem predstaviť, ktorý útočník, ktorý príde do Tottenhamu, dá toľko gólov ako Kane. Nikto. To je nereálny. Absolutne nemožný ho nahrať. To nejde. To by si musel kopiť Agüera. No práve, vieš. OK, príde tam Musa Dembele, ale dá on toľko gólov ako Kane? Kamu nikdo ti nedá, mu může dát jednu sezonu takovou, víš, že mu vystřelí jedna sezona. Ale Kane dává skoro každý rok 30 gólů, to nikdo nedává prostě, víš co. OK, posledné dva roky mal takéže zranění, ale tak ten poměr gólů a zápasů byl brutální. Kamu měl zranění, ale když se podíváš, měl furt jakože jedny z nejlepších statistik, jakože v premiéru. No však jeden rok byl dokonce nejlepší střelec celého kalendárného roka, on trumfoval Messiho. Kane je fakt hovado, jako. Hlavně mu je to prvé 26, že jo. Neviem, no, ako Spurs čaká veľmi náročné obdobie, ale zase môžu trafiť to. Dobrými nákupmi nejakých hráčov, takých dajme tomu, že ktorí sú tesne pred vrcholom, respektíve majú potenciál, tak môžu to trafiť, ale zase nemusia. No jasný. Hele, když si podíváš na góly, jo, tak proste, kolik dáva Kane gólu, jo, to je proste monstrum, ty vole. On má, tady měl, pojedu poslední 4 sezóny, jo, 33, 41 Ty píčo.
24 a letos 17, ale letos byl skoro co, byl prostě půlku No, nehrál. sezóny zraněný, no. Ale i tak, on má prostě 25 zápasů, 17 gólů, kámo, to nikdo nemá jako jídlo. Nebo dobře, má to fakt úplně jako totální minimum hráčů, on se prostě řadí fakt těm borcům jako je Agüero, Lewandowski a tak dále, no. Fakt jako tý úplně světový top, top, top špičce. Tak. Jako, dal by si Kejna do top 5 útočníků na světě? Čekaj, rozmýšlám. Lewandowski, Ronaldo, Agüero. Aguero, Suárez hodně vysoko. Ty vole, Suárez bych neměl zase tak úplně jako, že. V Ako? top 5 bych třeba Suáreze neměl. Ne? Koho ještě? Koho tam máme? Já A si jsem Aubameyang dělal. posledné 2 roky v Premier League Jo, drtí neskutečně. Alba je taky hovado, no. Já jsem i dělal ten seznam, já už se nepamatuju, koho jsem tam jakože měl, ale určitě jsem tam měl Ronaldo, Leva, Agüero byli určitě vysoko, no. Tak, no akože ty první traja jsou jasný, ale potom ty další místa jsou také, že teraz koho tam dáš, no. A ani nevím, jestli bych dal 100% Agüera před Kejna, ty vole. Víš, že je to takové, že jednou uděláš, jednou si řekneš, že OK, ale ty vole, za 2 týdny si možná řekneš, víš, že se to No hned právě, že to je nemění. také rozhodování, že chvilkový pocit, ale že robíš to o 2 týdny neskôr a urobíš to úplně jinak. Právě, právě. Za Ale mě akože jako leva je jasný, za mě leva jednotka. za mě Ronaldo jednička, Leva dvojka. A, OK. ale potom už je to jako, že už prostě to ten třetí za mě je tam souboj Kane, Agüero, Jo, a Alba. potom ďalej to už je také. Ale takhle, aby jsme to jakoby zhrnuli, těch 100% je v top 5 Kane. Jo. Určitě je v top Kobo, 5 za mě hráč by tam asi útočníků. bojoval pri momentálnej forme, ak vezmeme aj tie zranenia, aj všetko, asi s Aubameyangom určite, Suárezom a tam to asi aj končí. Dúfam, že sme na nikoho nezabudli. Immobile. Těma gólama by tam mělo Immobile být taky za poslední 2 roky, no Jo, určitě. akože, keď tam iba góly, tak určite, ako to je tutovka. Asi všetko. Asi jo, asi jo, no. Dobré, můžeš Hodíme další. se, že v prvej sedmičke, určitě, jde jako stoprocentně. Za mě 100% je v první pětce, jako jednoznačně. Určitě. Tu dvojku to je také trochu špekulativné, ale můžeme se k tomu nějak vyjádřit, či nechceme. Můžu další. Je tam že řeší se přestup Schneiderlina, ale Tak pojď Juventus. není tam přímá řeč, takže já jdu další. OK. Juventus je otevřen Ramseyho prodeji. Fotbalové kluby musí začít. Tam zase není přímá řeč, ale. OK, tak můžeš další, můžeš čtyřku. Mohl si to říct, to bylo Já zajímavé. vím, ale tak bez té přímé řeči já to nechci. Není tam prostě nic úplně, čeho se můžeš chytit. Není OK, tam, tak víš, jakože. idem ďalšiu. Hamšík přišel o rekord. Dries Mertens sa v sobotu stal najlepším strelcom talianského klubu SSC Neapol v histórii, keď o jeden gól prekonal Slováka Mareka Hamšíka. 33-ročný Mertens sa dostal na čelo historickej tabuľky v sobotnejšej odvetve semifinále talianského pohára s Interom Miláno. Prvý zápas skončil 1-0, keď v 41. minúte vyrovnal na 1-1 a dosiahol tak svoj 122. gól v súťažných zápasoch za Neapol. Hamšík pôsobil v SSC v rokoch 2007 až 19 a v 520 dueloch zaznamenal 121 gólov. Mertens potreboval na nový rekord 310 zápasov, čiže o 210 zápasov menej ako Hamšo. Na treťom mieste figuruje legendárny Diego Maradona so 115 presnými zásahmi. Asi to dalo Jo. čakať, že to prekoná. Respektíve, možno ani nie, keby tá korona akože bola intenzívnejšia, alebo ako to povedať, že by sa vlastne nehralo. Taliansku sériu aby zrušili a Mertens by nepodpísal nový kontrakt. To jsem trošku doufal, no. Já jsem trošku No, to doufal, já možno jsem také, že hrozně. OK, že Hamšo by ostal prvý, ale jinak Právě, no. vieme, na akých postoch hral Mertens, na akých postoch hral Hamšík. No jasně, to je Proste jakože. nezrovnateľné. Každopádne aj tak stopa, ktorú zanechal Hamšík a ktorú zanechá Mertens, je neporovnateľná aj tak, či dal o ten jeden gól viac alebo nedal Mertensa, čo sa týka nejakého rebríčku v Neapole, nemôže rovnať proste s Hamšom. Ne, Absolútne to vôbec. určitě ne, ale je to škoda, je to takové, že jsem si říkal, končila mu smlouva po té sezóně Mertensovi No práve, že... a říkal jsem si, ty vole, on ani nehrál úplně zase tak pravidelně v té poslední sezóně právě už a říkám, ty vole, nemusel by to úplně překonat, nemusel by to Ako úplně překonat, nemusel, no. ale na druhou stranu
Asi to tak malo byť, no. Asi jo. Ale ja som čítal, že vraj, dokonca, že už je tam nejaký záujem o to predloženie kontraktu, že sa nejako dohodli. Aha. Tak teď už som s tým v pohode, víš co, teď už proste ho prekonal Hamšu, takže je prakticky jedno. Podpíš kľudne. Jestli bude mít 122 nebo 135, už mi je jedno. No, to už je asi, jedno. Už to je jedno. Ale i tak zase, sice Hamša druhé, ale i to je luxusní. Prostě když je za tebou Maradona, tak jsi v pohodě. No, tak jsi v pohodě. Hodně v pohodě, bych jsem povedal. Hodně v pohodě, no. Theo Walcott kvůli operaci promešká start, nebo restart sezóny. Operace 31-letého hráče proběhla v pondělí večer krátce po návratu z tréninku. První tým Toffees se nyní připravuje na derby proti Liverpoolu. Walcotta nyní čeká rekonvalescence a očekává se, že se zpátky do tréninku vrátí za 4 týdny. Záložník André Gomez si také převodil menší zranění, nicméně nic vážnějšího a vrátit by se měl už příští týden. Trenér Carlo Ancelotti si pak musí poradit bez Gbamina a Jereminy, kteří byli vyřazeni kvůli zranění. Takže dost ztrát teda pro Everton, konkrétně pro Ancelottiho. Trošku problémů, ale pro mě i dobrá zpráva, pro nás dobrá zpráva, že se hned hraje derby Liverpool-Everton. Kde se to vůbec hraje? To bychom potom mohli dát stream, ne? Po tom zápase. Akurát děláme fanoušika Evertonu, to je také dost podstatné, ale my to můžeme jít klidně akože v dvojici, jako já s tím nemám problém, víš. Ale jestli se na to kouká nějaký fanoušek Evertonu, který mu je více jak 18 let a kouká pravidelně na zápasy a nějakým způsobem tomu rozumí a fakt to jakože sleduje, ne někdo, kdo viděl Everton dvakrát na Facebooku, tak nám klidně napište, ozvěte se nám na Instagram a zkusíme to s vámi. Ale teoreticky můžeme jít sami. Můžeme určitě jakože i sami, ale bylo by fajn, pokud by jsme to měli s nějakým fanouškem Evertonu, určitě bych byl spolu. No jasné. A dávalo by to jakože větší smysl za mě. A jinak co se týká toho Walcotta, to je taká klasika od asi sezóny 12-13. Prostě Walcott non-stop zranený, nenaplněný potenciál právě kvůli tým zraněním. Možná trošku škoda, že on neprestúpil. On mal výbornú sezónu 10-11, 11-12, 12-13. To sú práve tie roky, kedy bol pre mňa Arsenal asi najlepší. Čo sa týka takej tej post-éry, dajme tomu, od toho finále Ligy majstrov. Tam boli hráči ako Song, Nasri, Van Persie, práve Walcott, Fabregas tam ešte bol. Ale to bol presne ten tým, ktorý už bol veľmi blízko k niečomu, podľa mňa veľkému. Ale každý rok im tam jeden odišiel. Odišiel jeden rok Song, potom odišiel Nasri, potom odišiel Fabregas, potom odišiel Van Persie a ten Walcott tam nejako ostal, mal výborné čísla, výborné sezóny, počet gólov, počet asistencií, ale zranenia a tak, a možno keby odišiel, dopadlo by to celé inak. Je to možný, pretože on v tom Arsenálu mělo hrozně moc hráčů práve problémy s tým zraneníma. No práve, že to vie, či to bolo vôbec tým, či to bolo s Walcottom samotným, alebo práve tým Arsenálom. Pretože Arsenal bol jeden čas fakt takým typickým týmom, ktorý mal bežne 9 hráčov zranených. Jo. A práve to je to od dobe 10, 11, 12, 13, 11, 12 a to, kedy mal Walcott paradoxne najlepšie sezóny. On to mal brutálne čísla, to bylo 14 gólov, 10 asistencií, no, Premier League, Walcott. Jo, Walcott byl fakt jako hviezda jednu chvíli, fakt no. Hviezda. Ale no, rozsypalo sa to. Ale teď už sa k tomu nevrátí, je mu 1,30. Docela já osobně se i divím tomu, že se chytil v tom Evertonu. Víš, ne, že by byl nějaká teďka hvězda Premier League v tom Evertonu, že by nějak zářil, ale nečekal jsem upřímně, že se tak chytí. Víš, čekal jsem, že to bude takovej ten styl, že prostě jde z velkou klubu a úplně propadne. Že víš něco jako Rooney. Že víš, že Rooney šel do Evertonu a hrál tam 2 měsíce v základu, hrál na začátku a pak už tam jakoby střídal, nebo fakt jakože hrál hodně špatně. Víš, že už tam bylo vidět, že už na to prostě herně na to prostě neměl, už jako několik let a v Evertonu už to bylo takové, že víš, už tam přišel a tam měl být ta hlavní hvězda a jakože nezvládl to, prostě na to neměl už. A myslel jsem, že něco podobného bude čekat i Walcotta, ale docela mě jako překvapil, že furt se drží v tom Evertonu, no. Za mě zase překvapení, že vůbec Everton bral. Že on bral Everton nebo Everton jeho? Everton jeho. Proč myslíš? Nevím, prostě keď sa pozrieš históriu tých zranení, štatistiky,
a ambície Evertonu, ktoré by podľa mňa mali byť na úrovni, dajme tomu, top 6, tak za mňa s Volkotom top 6 nedáš. Jo, proste to je taký mě... ten typický nákup tých anglických klubov, že proste hráč z veľkého klubu, ktorý má 29 rokov a už na ňoho nemá, tak ide proste do tých menších anglických celkov, aj možno lepších, ale proste nepresadí sa. Vieš, taký tý proste, teraz mi rýchlo nenapadne meno, ale... Ja si myslím, že Rooney je ideálny prípad proste. Kto? Rooney, že bol proste úplne ten typ. No, tak presne taký ten prípad, že proste on už nemá na ten klub, dajme tomu, že trochu sa to ešte naťahuje, to zotrvanie v tom klube, možno už trochu na silu. Potom príde do slabšieho týmu a zistí, že proste on na to absolútne nemá. Jo. Proste pre mňa ideálny príklad možno teraz Jesse Lingard. On keď odíde za mňa do nejakého menšieho klubu, absolútne vyhorí. Nebude ten hráč, ktorý proste bude ten tým ťahať, aj keď príde z veľkého klubu. Táhať asi ne, ale nemyslím si, že vyhoří. Hele, nevím, jakože úplně nedal bych za to jako úplně ruku do ohně, ale já si myslím, že právě Jesse by se mohl díky tomu work rateu prosadit v těch týmech. Viděl jsem fakt jako, že třeba tak jako on dře jako fakt jak málo kdo. A já jako si myslím, to, že právě v tomu těch neberiem. A víš, já si právě myslím, že v těch menších týmech by na něj nemusel být jakoby takový tlak, i když teďka evidentně on Solskjaer není takový tlak na něj, ale od fanoušků je, aby byl produktivní. Zatímco v těch menších týmech na ní úplně takový tlak nebude, já si myslím, že by mu to mohlo vyhovovat. A upřímně, jakože třeba zrovna Lingard, tak bych docela věřil tomu, že on kdyby šel do Evertonu nebo Wolves, tak by tam hrál pravidelně v těchto týmech. Já si myslím, že právě Lingard bude taký istý ten hráč, prostě takým istým štýlom se vydá jeho kariéra, jako většiny hráčů, kteří opuštějí ten, například Danny Welbeck z Arsenalu, to isté. Proste, prečo ho Watford bral, nepochopím nikdy v živote. On je ve Watfordu, ja neviem, kde je teďka práve. To je úplne ten typ hráča, ktorého som mal na mysli. Proste vyhasnutá, stará, a nie že hviezda, ale proste len hráč s obrovským talentom, ktorý potom ide ešte do dobrého klubu, aj keď OK, Watford má problémy, ale ten tým sám o sebe je skvelý. To, že sa tam menia trenery každý druhý deň a proste všetko tam, to je druhá vec. Ale ide do takého týmu, ako rozmýšľa ten Watford, nerozumiem tomu. Pre mňa osobne by som sa týchto hráčov akože snažil zbaviť, nikdy ich nepodpisovať. Jednak majú veľké platy, jednak sú nachylní na zranenia a najlepšie majú dávno za sebou. A jo, teď to vidím. On tam odehral tebe ani necelých, ako v lize necelých 300 minút. Nic, a on sa zranil opäť. A nemá jako ani gól, má 9 zápasů. Nič prostě. A akože oni si myslí, že celý život je Welbeck zranený a že príde teraz ku nám a on zrazu bude hviezda. Nechápem týmto nákupom a to je presne ten Volkot, ten Lingard, dajme tomu ten Welbeck a neviem, Michael Richard, ešte keď idem trochu do histórie. Hele, a tak ďalej. Ono takhle. Ono když se na to, třeba když se vrátím k tomu Jesseemu ještě. Ono když se na to podíváš tím stylem, že jestli bych ho podepsal v momentě, kdy za poloviční plat můžu dostat někoho jiného, tak odpověď je ne. Víš, protože já jsem se na to díval čistě z pohledu jeho kvalit. A já věřím tomu, že kvality Lingarda jsou dostatečně dobrý na to, aby hrál v klubu, jako je, dejme tomu, Wolves nebo Everton, což jsou fakt kluby, které jsou vysoko. Ale myslím si, že nebyl by tam hvězda, určitě by tam nebyla jako hlavní hvězda. A myslím si, že právě to, že prestúpil z tak veľkého týmu, že o neho budú práve očakávať veľké veci? Budou. A zvlášť, keď je ofenzívny hráč? Podľa mňa budú. Budou, určite, akože budou. Ale záleží zase, kto tam bude ako trenér. Ja si myslím, že práve Wolves by ho třeba dokázali dobře využiť. Víš, že zrovna v tom jejich systému, ja si myslím, že Lingard by tam jako mohl být platný. Právě kvůli tomu, že umí i pracovat pro tým a není to jenom o tom, že je to prostě není to Ezil, víš co? No, jako to je jasné, že nie. Víš? Takže, ale zase na druhou stranu, být v kůži Wolves a přemýšlet nad tím, že OK, vemu tady Lingarda a dám mu, já nevím, kolik může mít plat Lingard, 90 tisíc? No, myslím, že ne. Myslím, že má 110, ak se nemýlím. No, tak kdyby tomu, že vyšel trošku dolů, tak by měl 80-90, anebo potom podepíšu někoho, kdo bude dostávat 40-50.
tak nepřemýšlím okamžitě, vemu toho, komu budu platit půlku, že jo. Protože dokážu určitě sehnat hráče kvalit Lingarda s polovičním platem, určitě. No. Jenom díky tomu, že on hraje ve velkým klubu, tak ten plat je samozřejmě takhle velký. Že? Stačí prísť do portugalské ligy a najdeš tam daleko kvalitnějších hráčů s nižším platem. Souhlas, určitě, určitě jo, 100%. A to je zase ten styl, nebo ten směr, kterým by se některé kluby jakoby měly dívat. Mnohem víc. Ale úplně to tak nefunguje, je to často taková jako nostalgie, že chceme tam mít reprezentanta, chceme tam mít anglického. No, že prostě bývalý reprezentant, chceme tam mať toho. Ako osobně, já s tím absolutně nesouhlasím, s týmito nákupmi, dajme tomu vyhorených hvězd z velkých týmů do těch menších, hoci aj zadarmo, ale za velký plat. Osobně mi se to absolutně nepáči. Souhlasím. A on vlastně se skoro nikdo neprosadil jako listo. Nikto, prostě lebo ty hráči, oni jsou nějako na silu držaní v tom velkom klube, ani nevíš prečo, keď prostě Cleverley, hej, ten tiež tam bol ešte 2 roky naviac v United. No jasný, no. Ten taky šel do Evertonu, ne, myslím. No do Evertonu a potom vo Watforde, tam sa celkom akože ustálil, že dajme tomu, ale v tom Evertonu není ukázal absolutně nič. No jasný, tak v Evertonu se totálně neprosadil, to jako ani, podle mě nikdo, nemyslím si, že jeden jediný fanoušek United čekal, že by se Cleverley prosadil v Evertonu, nikdo podle mě. Nikto. A nechápeš ten ani point, proč ho vlastně Everton bral, jako čo od něho očekávali. To nechápu vůbec třeba jako no. Takýchto hráčů je kopu, prostě všetky ty, nevím, chceš Jenkins na všetky ty anglické nahypované hvězdy trojzápasové, které potom z toho ťažia, nevím, dalších 5 rokov, potulují se po těch kluboch a přitom na to absolutně nemají. Stačí prísť do nějaké portugalské ligy a najdeš tam 4x kvalitnějších hráčů. Jo, souhlasím. Takže tak. Ideme na toho Alcantaru. Ej, mám boj Thiago. Thiago Alcantara bude Bayernu chýbať opäť. 29-ročný Španiel sa podrobí menšiemu chirurgickému zákroku v oblasti slabín a tréner Hansi Flick dúfa, že by sa mohol dať do poriadku na finálový duel nemeckého pohára proti Leverkusenu, ktorý sa bude hrať vlastne 4. júla, čiže od nejaké 3 týždne, 2. Thiago sa len začiatkom júna vrátil späť po svalovom zranení, pre ktoré chýbal Bayernu v úvodných troch zápasoch po reštarte Bundesligy po pauze zavinenej pandémiou. V tedajšom semifinále pohára DFB proti Frankfurtu 2-1 Thiago nastúpil na záverečnú polhodinu. Čiže tak? Takže znova zranený Thiago. Je taky dosť často zranený, ne? Ty vole Thiago. Když teďka... Ale posledné roky práve že nebol. Až tak. A mimochodom, kecal som trochu s chlapcami z Bayernu, ktorí nie všetci Thiaga nejako musia, pritom ako uznávajú, že je to kvalitný hráč, ale písali mi, že práve bez Alcantaru, keď tam hraje Goretzka a pred ním je vlastne Miller, alebo najmä Miller, takže ten štýl je taký oveľa viac priamočiarejší, čo sa im viac páči. Že nie je to také, vieš, Thiago má rád loptu, on sa s ňou rád tak hraje. Vieš, že niekedy robí možno o dotyk viac, o dva, posunie to, ťukne si to a vieš, taký ten... Má tu proste Barcelonu v krvi. OK. A že proste bez neho je to také fakt priamočerejšie, že hraje tam ten Kimmich, ten tvorca a potom tam je ten cílový veľký Goretzka. A že je to také fakt rýchlejšie, priamočerejšie. S čím sa dá asi súhlasiť, každopádne kvality Alcantaru sú ďaleko inde. Asi OK, ale ve veľkých zápasech to bude problém. Ve veľkých zápasech to bude znát a v momente, kdy Bayern půjde na ty vyřazovací zápasy v Lize mistrů, pokud se bude hrát do mistrů, tak tam si myslím, že to může být problém. Tam právě se můžou ukázat třeba ty nedostatky Goretzky na míči. Jo. Víš, oproti tomu Thiago prostě dokáže... Tak jakože nedostatky, když si to porovnáš Thiaga s Goretzkom, alebo Thiaga s tolikoliv jiným hráčem, tak oproti Thiagovi má každý nedostatky z loptou. No jasně. To neznamená, že Goretzka je špatný hráč, to znamená, že Thiago je vynikající, abych to. No, přesně tak jsem to chtěl asi trochu víc zdůraznit, aby to nebylo myslím tím stylem, že Goretzka si nevie zpracovat k loptu, ale v porovnání s Thiagom je každý jeden futbalista asi, co se týká loptové techniky, slabý. Souhlas. V tom je Thiago fakt jako vynikající a on právě v momentě, kdy se dostane mezi 2-3 hráče, tak on z těchto situací dokáže vybrzdit, ať už sám nějakou individuální kličkou, a nebo právě rychlou narážečkou, no. Což samozřejmě v zápasech, kdy se tady hraje, nevím, nějaký Frankfurt a tak dále a ty fakt menší týmy v Německu, tak OK, tam věřím tomu, že Goretzka může, a i tak si myslím, že ho úplně jako nenahradí, ale může ho tam nějakým způsobem
částečně jako nahradit. Určitě, ano, mi se Gorecka velmi páčí. Jakože mně se Gorecka taky líbí, ale furt pro mě Thiago je top 3 záložník na světě. Určitě, jako bez pochyb. Takže Gorecka určitě jakože, určitě je to výborný hráč, o tom, jakože žádná to. Ale jako zhodněme se, že je prostě úplně diametrálně odlišný oproti no jasně, Thiagovi, to nejde porovnávat prostě. To ne, no. A prostě keď se pozrieš na Gorecku, jaký je teraz, prostě nabitý, velký, středný, silový záložník, výborné nábehy do 16, hlavičky, druhá vlna, tomu jakože jde parádně. S tím se Thiago nemůže rovnat s ním. Souhlas. Čiže tak. A my jsme to vysvětlovali, já jsem říkal, že, nebo oba dva jsme se na tom podle mě shodli v některém z minulých podcastů, že kdyby v Bayernu byl místo Müllera Havertz, tak jsem v pohodě s Goreckou v základu. Na místo Thiaga. Ale prostě chtělo by to tam o jednoho toho takového víc záložníka víc. Přece jenom Müller je prostě víc druhý útočník než třetí záložník. Jo. Takže z tohohle pohledu. No. Každopádně, jako jsme hovorili, Bayern to má rozhrané opět dobré. Záleží, ako zvládnu leto. No, to stopra. To jsme říkali, no, uvidíme. Přestupové okno. FIFA povolila otevřít přestupové okno ještě před koncem sezóny. FA ale jedná o termínu srpen-říjen. Fotbalové asociace mohou letní přestupové okno otevřít ještě před dohráním současné sezóny. Předpisy FIFA tak umožňují členským asociacím otevřít okna okamžitě, pokud si to přejí. To ale neznamená, že kluby v Anglii tak učiní. Generální ředitel Premier League již uvedl, že kluby nepovolí podpis hráčů před 25. červencem. Fotbalová asociace Anglie jedná o tom, že by letošní přestupové období trvalo od srpna do října, k čemž se přiklání další evropské ligy. Například ve Francii bylo domácí přestupové okno otevřeno v pondělí. Francouzská liga už byla zrušena právě kvůli karanténě. A francouzská federace je ale otevřena, okno pro mezinárodní přestupy otevřít ve stejný termín jako Premier League. To zase budou tyto politické věci, aby se nějako trafili, kdo kedy může a kedy nemůže přestupit. No ale hlavně jde o to, že je nesmysl to otevírat předtím, než skončí sezóna. Prostě dohrát sezónu a v ten moment má začít přestupovat. Ale víš, keď každá sezóna skončí jinak, protože Bundesliga má už iba nějaké 4 zápasy, myslím. Ta jedna, anglická nemůže... ještě 12. A nebo takhle. OK, jinak. Ať si to otevřou, kdy chtějí, ale hráči, který nakoupí, tak by neměli hrát v této sezóně. No, to je, myslím, asi jasné. No, tak v tom případě je úplně jedno, kdy to otevře za mě. To si myslím, že je asi jasné, že to by byla hrozně velká blbost. Tam by malo být takto urobené štýlom, že OK, ty tam můžeš prestoupit, vy například taky Nibel se oznámil už v februári. Ale tak to můžeš koupit, to je právě o tom, že přestupové okno znamená, že ten hráč je oficiálně v klubu. Ale ty můžeš koupit... Registrovat ho můžeš, dajme tomu, až od nové sezóny. No ale to je právě to, že ty hráči můžeš koupit klidně teďka. To, že není přestupový období, vůbec neznamená, že ty nemůžeš koupit hráče. Jiný vlastně, rozdíl chápem. Je ten, že ty ho nemůžeš registrovat. Že kedy k těmi přijdu oficiálně. No jasně. Takže v momentě, kdy se otevře to přestupový období, tak už ho můžeš i registrovat, že jo? Mhm. Že ty nepotřebuješ otevřít přestupové okno na to, abys někomu musel koupit. Jasné, já chápem. Takže to právě, nebo minimálně z toho, co tu čtu, tak podle jako těch současných pravidel to znamená, že by ty hráči mohli nastoupit jakoby ještě v té sezóně, pokud by se to otevřelo dřív. Nebo ne? Za mě to je jako, že kedy oficiálně můžu přijít, ale nevěřím, že ratají s tou možností, že můžeš za nich ještě hrát, to by byla jaká blbost. No jo, ale tak jaký je to rozdíl, jestli oficiálně přijdou nebo ne? Tam jako jediný rozdíl, že by mohli s tím klubem trénovat. No asi to. Nevím, vážně nevím, jak to tu je rozpísané. Za mě to byla strašně velká blbost, že prostě dajme tomu United si koupí na poslední 3 zápasy Sancha. No jasně, no. Jako víš, co by to bylo? Je to divný, no. Ty byla, jako na druhou stranu... si přestupují, kedy chcou. Každopádně, no, ako náhle skončí v sezóně v nějaké krajině liga, OK, dajme tomu, bude nějaká pauza asi, určitě tam něco dají a nastupte od další sezóny. Kľudne si príďte už teraz, mne to je jedno, ale nastúpite do zápasu až tedy, až keď ten klub začne novú sezónu. Celé, vybavené, není o čom. Jakože ja s tým souhlasím. Myslel som si. Jo, v pohode.
Idem ďalej, či si chceš niečo prestupovať? Povídej. Finále Európskej ligy by sa malo presunúť do Nemecka. Finále Európskej ligy UEFA sa malo pôvodne uskutočniť v stredu 27. mája v poľskom Gdaňsku. Svetové médiá už dlhšie informujú, že Európska futbalová únia UEFA pre koronakrízu urobí zmeny vo formáte i dejiskách záveru Ligy majstrov a Európskej ligy. Finále Ligy majstrov sa malo hrať v Istanbule, údajne sa súťaž dohrá v Lisabone. Novým dejiskom záveru Európskej ligy má byť Nemecko, skloňoval sa Frankfurt. Exekutíva UEFA rozhodne vo veci 17. júna, čiže vlastne zajtra. Európsku ligu prerušili v marci v nedohranej 8-finálovej fáze. V súťaži sú ešte stále 3 nemecké kluby, Bayern, Wolfsburg a Frankfurt. Podľa informácie agentúry DPA do úvahy augustového organizátora pre koronakrízu prerušenej súťaže pripadajú Kolín, Düsseldorf, Gelsenkirchen či Duisburg. Bože, to sú názvy. Nemecký futbalový zväz oslovil v tejto otázke viaceré mesta z oblasti a sonduje ich záujem a možnosti. Všetko je v procese riešenia. DFB skúma možnosti a kontaktoval mesta zo Severného Porínia, Vestfálska a aj z ďalších častí Nemecka vrátane Düsseldorfu. Vieme si to predstaviť, ale ešte nie je nič hotové. Asi tak. A proč sa to vôbec mení, ty finále, ať už... Tak ale vieš, niekde je možno situácia horšia. Keď si vezmeš v Nemecku, je to akože relatívne fajn. Napríklad na Slovensku môžeš už do Nemecka voľne cestovať, nepotrebuješ testy, nepotrebuješ nič. OK. Vieš, keď si vezmeš, Nemecko bola prvá krajina, ktorá vlastne spustila futbal. To je pravda, že vlastne tí Turci tam na to úplne kašľali, že jo? No práve, vieš. A predstav si, že by to bolo dajme tomu v Anglicku, alebo v akej krajine, vieš. Čiže oni asi tiež hľadajú takú najlepšiu destináciu, kde už jednak možno vedia, ako to zorganizovať, aby to bolo OK, kde je tá situácia... Asi čo sa týka tej pandémie najpriateľnejšia. Na Slovensku je tá situácia vynikajúca, ale máš tu taký štadión? Ako teoretický Slovan? Ale chápeš, musí to byť aj nejako atraktívne, čiže... Keď tam majú Nemci 3 týmy ešte v tej Európskej lige, tak samozrejme idú do popredia. No ale viem si, že kdyby sa hrálo finále Ligy mistrov na Slovanu, hej. Ty pičo. Ako vieš, máme tam nejaký 27 tisícový alebo 24 či koľko má? To málo asi, veď. To, ale myslím, že splňa tie normy, ale vieš, nie je to zaujímavé pre nich, vieš. Není to 60 tisícový štadión v Budapešti, ktorý postavili, vieš, úplne no, nový. No jasne, práve. To je celé, no. Ale určite tam pozerajú na tieto veci, vieš, keď si pozrieš, že malo sa hrať finále Ligy majstrov v Istanbule, tak tam tá situácia asi taká dobrá ešte nie je, vieš. Nie, že asi, ale určite. No to určite nie, no. A finále Európskej ligy sa malo vlastne kde hrať, lebo nejako som to... A v Gdaňsku, no a v Poľsku s Poliakmi máme ešte doteraz hranice zatvorené. OK. Čiže tam oni mali dosť veľkú krízu, by som povedal. Čiže dáva zmysel, že to presúvajú. Jo, určite. Souček se trvá ve West Hamu minimálne do konce sezóny. Je to v podstate jen formální záležitosť, přesto pro českého fanouška poměrně důležitá. Tomáš Souček, jeden ze dvou našich hráčů působících v anglické Premier League, zůstane v Londýně minimálně do konce této sezóny. Zprávu oznámil jeho nynější klub West Ham na svých webových stránkách. Rodák z Havlíčkova Brodu opustil pražskou Slávii tento rok v zimě. Kladiváři si ji prozatím na půl roku vypůjčili a na samém konci přestupového období. Dohoda mezi oběma kluby byla následující. 25-letý defenzivní štít bude na britských ostrovech hostovat do konce sezóny, aby West Hamu pomohl s udržením prvoligové příslušnosti, což tohle hostování stálo 4,5 milionu euro. Pokud se záchranářská akce povede, klub za hráče pošle do Edenu dalších 16 milionů euro, čímž by se Souček stal nejdražším hráčem, který odešel z České ligy. Smlouva na hostování do konce ročníku, ale oficiálně vyprší s datem 30.6., tedy právně dnem dohráním sezóny. Karanténa ale vše velmi rychle změnila. 3 měsíce se nehrálo, první anglická liga se má rozjet 17. června a skončit až poslední červencový den. Znamená to tedy, že hráči, jimž končí kontrakty 30. června tohoto roku, by byly ještě další 2 měsíce bez práce. Součka, který toho ovšem v Anglii zatím příliš nestihl, když odehrál 231 minut rozdělených do 4 zápasů, přičemž s týmem uhrál jediný bod,
který čeká v nejbližších týdnech náročný program. A už příští pátek se konečně rozjede projekt Restart. Zajímavý název. Takže ve zkratce Souček zůstává do konce sezóny ve West Hamu a pokud se zachrání, tak normálně se aktivuje ta klauzule, jak se řešilo normálně před tou karanténou, takže to, asi... to je něco asi jako to bylo, OK, opět jdem do United jako s Igalom, oni mu predlžili vlastně hosťovačku Igalovi do januára, tým, že vlastně Součkovi predlžili, dajme tomu, že je v zmluve napísané, že do konca sezóny Premier League alebo nejako takto, tým, že sa koniec posunulo a posledným zápasom, dajme tomu, skončí hosťovačka. Jasne. A v momente, teraz väčšinou to je tak nastavené, že do 36. je všetko vedené. A v momente, kdy sa West Ham zachrání, pokud sa zachrání, tak automaticky se aktivuje opce pro Tomáše a přestupuje do West Hamu. Jo, čiže vlastne nič nové, len ten formálny koniec hosťovačky sa vlastne posunie ďalej. To je celé. Pojď další téma. To jsme teda právě rozoberali asi. Jo, no, vidíš. Pojďme na to. FIFA dočasně povolila futbalistům hrát za 3 kluby počas jednej sezóny. Medzinárodná futbalová federácia FIFA to oznámila vo štvrtok ako ďalšie z opatrení počas pandémie. Po uverejnení odporúčaní a usmernení 7. apríla usporiadala administratíva FIFA 13 workshopov. Po ďalších diskusiách schválila rada FIFA ďalšie dočasné zmeny v pravidlách o prestupoch hráčov a komory pre riešenie sporov. Aby sa predišlo obavám o nezamestnaných hráčov, tak hráči môžu byť registrovaní v maximálne 3 kluboch a počas tej istej sezóny môžu hrať za 3 rozličné kluby. Uvádza sa vo vyhlásení organizácie. Ale nemusí to nutne znamenať to, co sme říkali. Nie, to nemá práve s tým súvis vôbec. No, to bych neřekl, že vôbec. Má? No, ako teoreticky jo. Vem si, dejme tomu, že hráč začíná sezónu v nejakým klubu. Odehrá tam jeden zápas. V lednu, teďka mi žádný hráč nenapadá, ale v lednu přestoupil. Nebo takhle, už možná v létě vlastně přestoupil do druhého klubu. Takže do jeho klubu? No. A teďka by vlastně mohl přestoupit po třetí, jakoby po jedné sezóně. A teoreticky by si ještě mohl zahrát závěr sezóny. Takže jakoby nemusí to k tomu směřovat, ale může teoreticky. Může to na to mít vliv. Hej, chápem. Teďka mi nenapadá žádný jakože hráč, který přestoupil na začátku sezóny, odehrál nějaký zápas za ten klub. Potom by zase no, ako, ale víme, o co tam jde. No. Jo. Ale každopádně to nemusí jako znamenat tohle, že ty hráči budou moc jako takhle přestupovat, ale je to asi kvůli tomu, ono to je spíš takový, jako ono to je spíš právní, protože ono by se řešilo, že vlastně po 36. už to není nová, už to není stará sezóna, už je to nová a mohly by s tím být problémy. Jo, já mám právné věci prostě. Takže tak. Další téma. Jsem přesvědčený, že Liverpool porušil pravidla. V prvním utkání čtvrtého kola FA Cupu, které proběhlo na konci ledna, Liverpool na půdě třetiligového... Shrewsbury. Pouze remizoval 2-2. Proto se musel zápas opakovat na Anfieldu. K tomu došlo 4. února, jenomže v té době měl Liverpool v Premier League zimní přestávku. Jürgen Klopp svým hráčům slíbil volno a mínil svůj slib dodržet. Proto také dobře oznámil, že opakovaného duelu se první tým nezúčastní. Liverpool nasadil do výběru hráče do 23 let, který vedl kouč akademie. Liverpool vyhrál 1-0 a prošel dál. V dalším kole ovšem Reds narazili na Chelsea a po prohře 2-0 se FA Cupu vypadli. Teď se k celé věci vrací předseda Shrewsbury. Podle něj to od Jürgena Kloppa nebylo správné rozhodnutí. Jen si vzpomeňte na náš neuvěřitelný návrat v prvním duelu, kdy jsme prohrávali 0-2 a dokázali jsme se vrátit do hry a vyrovnat. Bezprostředně po zápase to celé kompletně zničil Jürgen Klopp, když veřejně prohlásil, že on i celý první tým Liverpoolu se opakovaného utkání nezúčastní. Zničilo to náš úspěch. Měl to být pro náš klub skvělý okamžik. Poškodilo nás to nejen finančně. Velké zklamání to bylo pro hráče i pro fanoušky. Určitě toto prohlášení mělo dopad i na televizní práva. Jsem přesvědčen o tom, že Liverpool tímto chováním porušil pravidla FA Cupu. A to tím, že do opakovaného duelu nenasadil nejsilnější možný tým.
Mělo to dopad také na to, že jsme jako klub nedostali takové finanční odměny za televizní práva, jaké bychom normálně dostali. Takto se měl vysílat nejlepší tým v Evropě, vedoucí celek Premier League a vítěz Champions League. V únoru jsme podali stížnost k FA, ale bohužel jsme byli minulý týden informováni, že naše stížnost byla zamítnuta. Co měl dělat? Co měl dělat jakože klub? Za dva dny oni hráli, kde to hráli? Hráli mistrovství světa klubu a nevím, to bylo, nebylo to v Dubaji nebo někde? Ja, ale to je prostě volovina. Já vím, že toho trenéra alebo ten klub to zamrzí. Mm-hmm. Ale jako tiež má ten tým svoj program, svoje veci. OK, možno keby to klub nepovedal verejně, tak by to bylo trochu jiné. Jo, víš, prostě... ale on si stěžoval na to, že ten zápas chtěl, aby byl přesunutý jinam. On by tam dal, ten nebyl problém, že on nechtěl dát na ten zápas. Já vím, ale víš, on keby to nepovedal, že keď bude vtedy, tak ho tam pošlem bečko alebo takéto veci. Tak možno by to trochu bolo iné, mali by viac peňazí a tak. A povedzme si, Shrewsbury, ktoré je treťoligista, tak jasné, že tie prachy by bodli. No jasne. Ako určite. Dáva to zmysel, ale Klopp neurobil nič. On tam proste nasadil hráčov, ktorých tam nasadiť mohol. Uh-huh. To je celé, ktorí sú... Přesne tak. On si musí vybrať, proste... koho chce, že nasadí. Víš to, tam není žádný problém, že musí nasadiť toho, když presne. V momente... Pamätáš si, keď sme robili podcast s Janom Paulim, ako sme rozprávali, že dajme tomu, že príde Brazília a že či tam sú nejaké tie dohody, že musí prísť na ten, oni tam nie sú tie dohody. No, niekdy jo. Niekdy jo, ale povedal, že je to dosť také akože náročné, aby sa tam niečo, že musí nastúpiť Neymar alebo takéto veci. No. Hele, tyhle dohody fungujú v priateľských zápasech. Jo, a to sú priateľské zápasy a toto je FA Cup, no kde jasný. Ty môžeš nasadiť, dajme tomu 11 hráčov, ktorí patria tvojmu klubu. Patrí, dajme tomu Harvey Elliott Liverpoolu, patrí, tak ho tam nasadili. Curtis Jones to isté, nasadili ho. A přesně proste tak. Nedbáš, ne? Veď ty tam môžeš nasadiť koho chceš. Môžeš dostať kritiku za to, že si tam nedal nejsilnejší tým, ale jasné. Co je tvůj cíl? Tvůj cíl je vyhrát. Co Liverpool dělal? Vyhrál. A či vyhrál proste s Firminom, alebo či vyhrál s Harveym Elliottom, je to fuk? Ja viem, že to tých fanúšikov zamrzí, že možno majú raz v živote si môžu zahrať s Liverpoolom a hrajú proti Elliotovi, takže ich to trochu zamrzí, že tam nebeha okolo nich Salah. Ako OK, ja im rozumiem, aj že stratili peniaze, im tiež rozumiem, ale Liverpool neurobil nič zlé. Souhlasím. To je celé. Zamrzí, mrzelo by to aj mňa, keby idem na zápas Shrewsbury Liverpool a vidím tam behať 17 ročných chlapcov, tak to zamrzí aj mňa, OK, beriem. Mrzelo by ma to ešte viacej, keby som bol majiteľ alebo nejaký generálny Shrewsbury, že proste tie peniaze neprídu a mohli prísť. A to by zamrzelo tiež, ale hráče to Liverpool neurobil nič zlé. Víš, že pro hráče to asi bolo nejhorší, pretože oni si mohli zahrát proti těm fakt jo. Veľkým jakože, hráčům, ale to je proste realita. Neměli to ani jak jinak udělat, ty hráče taky musí někdy nechat odpočnout. Liverpool hraje hrozně moc zápasů, musí to protočit a za mě absolutně akceptovatelné. A hrali tam hráči s dresom Liverpoolu? Hrali. Přesně tak. Proste nehral tam nikto iný, nehral tam žiadny Cambridge ani proste nič, hral tam Liverpool. To, akí hráči v jeho drese nastúpili, to je druhá vec. Súhlasím. Muži dál. 12. téma. O osude Ligy majstrov aj Ligy národov sa rozhodne budúci týždeň. Témou bude rozvrh majstrovstiev Európy i zvyšný kalendár Ligy národov. V baraži sa predstaví aj Slovensko, ktoré sa v semifinále stretne s Írskom. Rokovanie sa uskutoční v stredu 17. a vo štvrtok 18. júna. Sezónu prerušili v marci pre pandémiu. Po upokojení situácie sa postupne v Európe rozbiehajú ligové súťaže. Ligu majstrov pozastavili v 8-finálovej fáze rovnako ako Európsku ligu. Podľa mediálnych informácií prichádza do úvahy pokračovanie vo formáte miniturnaja vo vybranom meste. Pôvodné dejisko finále Ligy majstrov Istanbul je v ohrození, to sme už rozoberali. Nahradiť by ho mohli Lisabon, Madrid, Frankfurt či Moskva. Exekutíva UEFA bude rozhodovať aj o ženskej a mládežníckej Lige majstrov. Na medzištátnej úrovni sa bude zaoberať kalendárom a dejiskami turnaja Euro 2020, respektíve 2021, ktorý museli preložiť na budúci rok. Drží treba aj barážové stretnutia Ligy národov a mládežnícke šampionáty, vrátanie majstrovstiev Európy hráčov do 21 rokov, ktoré sú na programe na budúci rok v Maďarsku a Slovinsku. Medzi bodmi programu rokovania sú aj medzinárodné ženské podujatia. Čiže budúci týždeň nás čakajú nejaké dôležité rozhodnutia, ako s Ligou majstrov, ako s Ligou národov, ako vlastne s barážou na majstrovstva Európy, pretože Slovensko tam stále nie je.
Jenom doplním, nebude to budoucí týden, ale bude to středa, čtvrtek, to znamená, to je zítra, pozítří. Aha, vlastně, ok, my natáčeme vlastně v nedělu, ale v pondělok. Já už to mám tak v hlavě, že... No, je, spoda, spoda. Ok, ok, to vlastně toho týždňa budou vlastně důležité tyto rokovania. Lebo například Slovensko, jak jsem vravel, oni vlastně nie sú na majstrovstvách Európy, ale stále sa majú šancu kvalifikovať. A vlastně už je krátko, akože ok, rok, ale vieš, kedy dajú tie zápasy? Niekedy možno, dajme tomu, že vo februári ďalšieho roka, alebo kedy ich dajú, vieš? Jednak už treba hrať kvalifikáciu na MS. Jednak treba hrať ešte baráž. A je to možné, že dajme tomu Slovensko sa kvalifikuje a už od nejaké 3-4 mesiace bude hrať Euro. Což by na druhou stranu mohlo být i dobrý. Psychika, víš, jakože. Teoreticky jo. Myslím si, že tomu týmu by to mohlo pomoct, že prostě se kvalifikujou a hned tam jdou. Vlastně za 3 měsíce třeba. Jo. Lampard by měl postavit obranu Chelsea okolo Rudigera. Antonio Rudiger se dostal do plné kondice a pomohl na začátku jara ke zlepšení. Bývalý hráč Chelsea, který nastupoval za ní v letech 99 až 2004, se domnívá, že by se měl německý stoper stát stěžení postavou Chelsea. Má v Chelsea dobré postavení a opravdu se mi moc líbí jako fotbalista. Líbí se mi, jak hraje. Vede si skutečně dobře, je silný, vrátil se po zranění a hraje dobře. I když ostatní měli šanci zaujmout jeho místo, on si jej vybojoval zpátky. Dalším krokem je vybudovat obranu kolem něj. Je důležité pro něj najít partnera do středu obrany. Musí to být nějaký odlišný typ. Nemůžete mít dva stejné stopery. Chelsea mu musí najít parťáka, chtělo by to nějakého technického středního obránce. Rudiger je silný a dává soupeři jasně najevo, kde je jeho území. Což dává smysl. Já počkej, len pozastavím, že nevím, jak to vlastně ani povedal. Lampard, ne, podle mě, ale je pravda, že tady není přímá řeč, ale když podle nadpisu je tam Lampard, by měl... Jo, ale čítaj ďalej. Bývalý hráč Chelsea, který nastupoval za ní v letech 99 až 2004. Ale kto to je, netušíme. Gabča, pozdravujeme ťa. Pozdravím Gabču a nevíme, kdo to řekl, ale ten, kdo to řekl, tak to dává smysl. Jo, dává to smysl. Dává to jako hodně pozdravujeme tiež. Jo, 100% to dává smysl. Jednak to, že okolo Rudigera by se měla obrana postavit a zároveň i že vedle něj by měl být techničtější stoper, že Rudiger je prostě hovado, no. Což znamená, že vlastně odpadává Zouma. Jo, určitě. A teoreticky i Tomori? Tak ale jedného si potřebuješ tam někoho na lavičce, víš jako. Já neříkám, že má odejít, já říkám jako, že odpadává jako ta možnost číslo jedna vedle Rudigera. Ja by som šiel Rudiger, Posila a potom práve dvojica asi Zuma, Rudiger. Zuma, Tomori. Christensena asi sme už odpísali dávnejšie. Ty ja neviem, ja bych do Zoumy třeba nešiel. Nie? Zouma podľa mňa na veľkoklub má naprosto tragickú rozhrávku. Za mňa to je Smalling. Jo, akože zlob to je to katastrofa. To je fakt ako katastrofálne. To ja radšej bych si nechal. Potom oni tam majú ešte mladého Ampadua, nie? Jo, je tam Ampadu a... Je tam teoreticky ten Christensen, no. Ale já osobně Zoumu bych si teda určitě nenechával, to je za mě stoper. Ale nenechal by si, radši by si nechal Christensen jako Zoumu? Já například ne. Ale takhle, úplně nejradši bych si tam nechal asi Ampadua. Jako čtvrtého stopera? A teďka je otázka, necháš si jako čtvrtýho? Asi ne, právě Ampadu, takhle, co se týče Ampadua, tak mu věřím do budoucna. Takže pro mě osobně jo. Radši bych ho dal někam hrát, aby pravidelně nastupoval. No právě. Tomori jako třetí stoper. Úplně v pohodičce. Právě že překvapil, za mě Tomori brutálně překvapil. Určitě, určitě. A nebránil bych se tomu, aby byl stoper možná Aspi, když koukám na ty stopery. Či by byl Aspi stoper a Zouma Christensen oba out. S tím, že jako Aspi s tím, by byl... Jako s tím Aspim, OK, to dává smysl. Víš, že nebyl by jako úplně jenom stoper, ale byl by takovej, že Reece James by byl primární back na pravý straně. Jo. Střed obrany by byla Posila Rudiger. Rudiger. A Aspi by byl vlastně první náhradník na pravýho backa. A nevím, jestli první nebo druhý na stopera. To je otázka, protože Aspi jako fantasticky zase splňuje tu roli toho technického stopera. Takže teoreticky... Ale zase asi... na druhou stranu velmi, velmi nízký. To jo, ale nemyslím si, že to zas až úplně takový obrovský problém. Dovedu si před takhle, abych to úplně upřesnil. Tak za mě by Aspi mohl být první náhrada na
Takhle, náhrada za Reece Jamese v momentě, kdyby Reece nemohl hrát, případně by to mohlo být pade na pade, že by se točili, plus v momentě, kdyby se zranil ten techničtější stoper, tak by hrál on, v momentě, kdyby nehrál Rudiger, tak by hrál Tomori. Mm-hmm. Takže by to za mě by nebyl třetí stoper, ale prostě Tomori s Aspin by byli, každý by prostě byl náhrada za toho jednoho svého hráče. Jo. Já s tím Christensenom souhlasím, že out, tam myslím, že je už aj rozhodnuté. Mhm. Ale toho Zumu ja by som si asi ako asi na lavičke nechal. Neviem, či Aspi do dvojčlenej akože, no do dvojčlenej obrany s jeho výškou. Kámo, ja 100% na milión procent bych si vždycky vybral radši Aspiho než Zumu. Zuma proste ne. Ja chceš hrať fotbal s fotbalistou, ktorý, nebo ja chceš hrať kombinačný fotbal s týpkem, ktorý... Tak ale Zimra tam ako na prvú voľbu, vieš. Ja viem, ale ty... Práve ja se bavím... Zimra tam do FA Cupu. Ja viem, ale... OK, ale v tom případě stejně i tak mnohem radši bych si tam nechal toho Aspiho. Mnohem, jakože úplně, že... Protože ty v momentě, kdy si tam... Prostě já, když tam dáš Zoumu, tak víš, že musíš změnit herní styl. Ty nemůžeš hrát prostě stejně, to nejde. Nemůžeš hrát stejným stylem, když máš v obraně Rudigera nebo Zoumu. Rudiger je prostě, OK, on je fyzicky silný, ale s míčem je velice, velice kvalitní s míčem. A je, ty nemůžeš prostě nastoupit do zápasu a říct si, hrajem tímhle stylem, Rudigera nahradí Zouma. To je za mě nereálný, protože Zouma nezvládne to, co dělá Rudiger s míčem. No to nedokáže mě rozehrát. To dá, akože já chápem, já na druhou stranu len se snažím nějako... Nevím, no. Jakože nevěříš Aspi mu uprostřed obrany ve dvou členy. No v dvojčlené asi... V trojčlené akože šupy. Prostě tam podle mě Aspi se narodil. Ale v dvojčlené to zvládnout... Zlob to by to zvládlo určitě. To se zhodněme, ale... Neviem si, akože stoperská dvojica Tomori Aspi, vieš, v tých pohárových zápasoch. Ale ja v tom třeba vôbec akože nevidím problém. Aspi je sice malej, ale pozične je na tom suverénne nejlíp ze všech obráncov z Chelsea. Jo, akože Aspi je inteligentný futbalista, je... šikovný z loptou aj všetko. Nevrám, aj výborný obránca, nevrám, že nie, ale... Fantastický obránce, a on je akože přirozený obránce. On je proste takový ten typ, ktorý si stoupne na čáru v ten moment, když ten míč letí na čáru. A... Jo. A za mě jediný deficit, který má, tak je výška. Ale on on je jakože dost důrazný a víš, už to už nefunguje tím stylem, že prostě nastoupí na tebe crouch. A víš, že... kolik schválně kámo měří Aspi? Ako? Chci dopovědět, kolik měří Aspi. 178 alebo 181? 178. Schválně podívat. Trafil jsem? Jo, 178. Ale jakože Tomori má 184, to je prostě o 6 cm víc. A 184 už také, že OK. A víš, trénuje stopera, víš. To jo, ale dobrý. Těch 6 cm je podle mě jakože dost. Takhle, hele, jakože jo. A do zápasu proti Barnley bych ho nedal. No, to je asi 6 Do zápasu jasné. Proti Barnley ne, ale do jakýhokoliv jiného zápasu bych ho dal. Mhm. Víš, jakože... Tam fakt, tam už nemáš v Premier League takový ty týmy, že víš, že vyloženě hrajou na ty dlouhý míče. Kdo má fakt nějaký velký hovado v útoku v Premier League? To je ještě... Napadně má Barnes, to je jakože jasné. Jasný, Barnes, no. Teoreticky... West Ham, Hallera. Toho jsem chtěl říct teďka. Richarlison. Kámo, Richarlison. Okej, okay, ale to jsou také ty velký hráči. Ale Richarlison, ty vole, to není hlavičkář ani žádný... Já vím, že to není jakože velký prostě target man, ale jsou to nepříjemní hráči, kterým mě chce hrát za Aspin, podle mě aspoň. Tak to vůbec. Jakože Richarlison je technický, rychlej hráč, to, že je vysoký jedna věc, ale kolik dal kámo Richarlison gólu hlavou? Dal tak dva, podle mě. Podle mě viacej dal Richarlison hlavou. No, nevím, ale určitě to není ten typ, u kterého bych se jakože bál. Že jakože bych měl u něj strach ve vzduchu. Hlavně Richardson měří o 1 cm více jak Aspi, má 179. To fakt? Jo. Tak mě právě přišel, že dává brutálně veľa gólov hlavou. No tak má možná... Vy to aj dávali, výběr, že jakou má statistiku golami hlavou. Tak má možná dobrý výběr místa, ale je o centimetr větší než Aspi. Toto je jakože pro mě šok. OK. Rozmýšlím ďalej. Wolves nič, Leicester nič.
asi už nikto ani napadne. My. Jako za mě právě taky ne, a právě z toho, právě i kvůli tomu bych se vůbec nebál toho Aspiho na tom stoperu, protože to už nemáš, víš, ty týmy právě jako je Barnu, už tam prostě nejsou v Premier League tyhle týmy, to je minulost tohle. A za mě no, tam jediný problém, kde Aspi, nebo jediná věc, kde má Aspi problém, tak je hra ve vzduchu. A to není, že by byl tragéd a prohrál každou hlavu. Jenom prostě, když na ní nastoupí nějaký obr, ono, kámo, vem si Blinda, kolikrát to, víš, jak Blind hrál prostě do brany v United. Ale on většinou hrál právě toho levého. On nehrál veľa zápasov dvojici. Kámo, hrál i ve dvoučlenný obraně. Ako, nevím, že nehrál, hrál. Ale hlavně hrál v tej trojici. Jo, hlavně v trojici, ale, ale hrál jakože i několikrát. Prostě však vedia, aj Herrera hrál pod Mourinhom pravého stopera dva zápasy. No, jo, já vidím. Ale víš, že a to Blind je mnohem, mnohem horší než Aspi. To Aspi je úplně jiný jakože level. No a to nehovorím o Blindovom výskoku. No a ani Blind neměl problémy na tom stoperovi, co se týče vzdušných soubojů. A to Aspi je za mě mnohem, mnohem lepší, je i lepší jo, ako to určitě. A i v tom vzduchu víš, že je lepší, takže já jakože tohohle bych se vůbec nebál, za mě už je to taky takový trochu stereotyp. Samozřejmě chceš mít vysokýho stopera, aby totálně dominoval, určitě. Určitě. Ale v momentě, kdy máš fakt kvalitativně obrovský rozdíly, který mezi Zoumou a Aspim určitě jsou, tak já bych určitě jakože preferoval toho Aspiho. Mhm. Znamenám se, že najít nějakého útočníka z Premier League vysokého. Uvidíme, jestli někoho. Přijde mi, že jich tam je viacej, ale... Nevím, nenapadá mě nikdo. Ale možná už fakt tam, já nevím, no. Dajme tomu, že 1,85 m už bude také, že... Když se podíváš na nejlepší třeba střelce Premier League, tak... To je prostě, kdy mi jsou... Počkaj... Nejlepší střelci Premier League? Mhm. OK. Harry Kane, 1,88 m. Mm-hmm. Na něho jsme zabudli. To jo, ale zase furt Kane není ten typ hráče. Jo, jako, já chápem, čo myslíš, že prostě není to ten typ, prostě Ashley Barnes. No. Takého útočníka už veľa nenajdeme. Jdeme len podle té výšky, hej. Jo. Jako tam je Abraham je taky velký, ale to neznamená, no, že... No, 1,91 m, to jsem chcel právě teraz povedať. Jo, a jako jednak je to jeho spoluhráč. Ale aha, to mě napadlo. Ale druhá věc, okay, kdyby, to byl dobrý point. Ale i kdyby proti němu šel Tammy, tak to stejně není tak, že by ho zbortil v tom vzduchu, on prostě... Jo, ako, jo, já chápem, co chceš povedať, já fakt len na tu výšku vidím, jo? Jo, jo, jo. Jiménez 1,88 m, ale tam to těž odpadá. Haller 1,90 m. Wesley z Aston Villa 1,91 m. OK. Calvert-Lewin, 1,87 m. Mm-hmm. A tam to asi už hasne. Jakože takhle, mohl by to Mitrovic vo Fulhame, keby postupili. Jakože Mitrovic souhlasí, Mitrovic je ten typ, že jo, to je Mitrovic je ten typ. Jo, Mitrovic je ten typ, ale jinak jakože byl by to asi nějaký menší jako deficit. Věřím tomu, že třeba při dlouhých nákopech by to mohl být možná v nějakých situacích jako trošku problém. Hmm. Ale třeba ve vápně, tak tam už to je fakt složitý, protože ty ani často nejdeš jenom do souboje s jedním, ty si tam musíš najít i to místo a tak dále, takže je to hodně. A rychlostně, teraz ma napadlo, my? Aspi? Ty vole, rychlostně, jakože je Zouma rychlejší jak Aspi? Asi ano. Myslíš, že nie? Nevím, neřekl bych, že ani že ano, ani že ne. Ako to, že Aspi pôsobí, či pardon, Zuma veľko a tak, vieš, to pôsobí Lukaku, ale keď zapne motory, tak nechytíš ho tak jednoducho. Takhle, možná, že na 100 metrů bude rychlejší asi Zuma. Ja si tiež myslím, že asi ano. Ale na prvních 20-30 to si nejsem úplně jistý. Že on Aspi, kámo, taky zase není jako nějaký pomalý. Akože, ok, není to prostě ručná brzda. To ne, tak jako hraje krajního beka, že jo, taky tam jako jo. Musí právě dost, jako na krajní takhle, na krajního beka je pomalej, ale na stopera podle mě je dostatečně rychlej. Asi ok, nebude to Bolt, ale
To asi ne, no. No a tak s těmi stopermi Chelsea, no. Pojďme to nějak uzavřít, jak bys to teda vyřešil ty, to jsme, jako pořešil Já bych jsme to se z toho docela. Zoomu nechal. Takže ty bys preferoval Zoomu. Asi jo. OK, takže ty Zoomu, já Aspiho. Takže další. Edinson Cavani a Thiago Silva končia v PSG. V sobotu to potvrdil športový riaditeľ Leonardo. Obom veteránom vyprší na konci júna kontrakty. Bolo to veľmi ťažké rozhodnutie, sú to hráči, ktorí tvorili históriu tohto klubu. Obaja hráči by však mohli zostať v týme až do augusta, aby mohli dohrať sezónu Ligy majstrov. O krátkodobom predĺžení kontraktov chce Leonardo ešte rokovať. 35-ročný Silva zamieril do Paríža s AC Milanom v lete 2012 a s klubom z Parku princov vybojoval 7 majstrovských titulov. O 2 roky mladší Cavani prišiel do PSG z Neapola v roku 2013 a stal sa najlepším strelcom histórie klubu. V tejto sezóne Thiago Silva 21 zápasov, 20 krát v základnej zostave, dosť podstatné. A čo týka Cavaniho, tak v Ligue 1 14 zápasov, 7 krát vlastne štartoval v základnej zostave. S tým, že, pardon, ešte doplním, že vlastne Silva hral aj prvé husle ešte v Lige majstrov 6 krát v základnej zostave. Ty vole, to se divím, kámo, toho Tiaga, že ho pustili, když hrál tolik. Víš, no že prostě ne... on byl stoper číslo jedna. No právě, víš, že neříkám, že příští rok měl hrát znovu v základu, že se ho nenechali aspoň jako trojku třeba, víš. No, no a to jsem já trochu taky šoknutý, ale tak už mají dost rokov, no. Tak jakoby je tam Marquinhos s Kimpembem, že jo? Jo. Ty budou jako v základu, ale že jako trojku, že se ho nenechají, to se dost jako divím. Možná tam hrál roli plat, že ví, že on nechtěl jít s platem nějak moc dolů a on určitě bude mít obrovský plat. Takže je možný, že ví, že třeba ho chtěli udržet, ale dát mu menší plat, to je taky možný, no. Ale možná, že on sám chtěl odjít, víš, prostě do Brazílie se vrátit, zakopat si rok. A to je taky možný, právě ten point mohl být, že oni mu řekli, hele, OK, můžeš tady být ještě rok, ale budeš už stoper číslo 3, už nebudeš hrát základ. A on si řekl, hele, nechci prostě. To je taky možnost, no. Jako dává to zmysl, ale na druhou stranu, když tak pozoruješ nějaké práce koncepčně, tak těch francouzských mladíků, mladých stopérů, určitě PSG má výbornou akademii, co týká těch francouzských hráčů, že asi se chcou pohnout dále. Souhlasím. Já osobně bych si ho na rok ještě nechal. Já uh-huh. nevím, kdo tam je teďka na stoperových Paříži. Vím, že jako Kimpembe, Marquinhos, jasný, ale nevím, kdo je tam. Diallo a Kerrer. OK, tak... Nevím, jestli Diallo a Kerrer úplně jakože jsou ty hráči, kteří nikdy budou hrát v základu Paříže. Neříkám, že ne, ale nejsem úplně přesvědčený o tom, že ano. A stále může někdo přijít? No jasný, ale já jsem to spíš myslel tak, že kdyby tam náhodou nikdo nebyl, tak bych to klidně udělal stylem, že Marquinhos, Kimpembe základ, Thiago Silva a potom nějaký fakt jako mladý kluk, který mu bude 17, 18, 19. Lebo keď si vezmeš, tak francouzských stoperů je brutálně veľa. Jsou brutálně kvalitní a my ani nevíme, že koľko ještě běhá po francouzských trávníkoch, po francouzských akadémiách, vo francouzské Ligue 1, ktorú až tak nesledujeme, čiže... Souhlasím. Ja by som sa byť, akože PSG asi postu stopera veľmi nebal. To ale taky ne. Proste základný... A oni proste každého Francúza dokážu prilákať. Nehovorím, že úplne všetkých Francúzov, ktorí hrajú v top ligách, dajme tomu Laporta, ale tých iných PSG priláka všetkých. Z Ligue 1 100%. Čiže... A čo týka ešte Cavaniho, tak tam sa to dalo čakať. A som sa vedavý, že kde Cavani zamierí, či to bude nejaký návrat. Alebo to bude ještě nějaký top klub, kde prostě rok postřílá a až potom skončí kariéru, alebo až potom půjde někde domů, to jsem sám zvedavý. Taky jsem na to zvedavý, já těším se. Lebo teoreticky Cavani, jakože ty vole, on ještě jako nějaký pušný prach sebe má. Až dost. A podle mě ještě jakože dost ho má, jako vraví. Určitě, no? Určitě. Cavani, doufám, hodně jako moc si přeju, aby zůstal v Evropě. Nechci, aby odešel mimo Evropu, tak snad zůstane v Evropě. A uvidíme, kam zamíří. Ať to bude kamkoliv, tak se na něj budu těšit. Ale věřím, návrat věřím, do Neapola. Že... Wow, to by bylo zajímavý. Těch možností je hrozně moc. Ako Atletico hrozně Madrid. Moc. Atletico Madrid. Dávalo by smysl, že jo? Prostě do každého týmu to dává smysl, kde prostě potřebuješ rychle nahradit nějakého útočníka, jo. Respektive máš mladý talent, který chceš, aby vyrástl, ale prostě ještě na to nemá. Chtěl bys ho v United, Cavaniho? Já, co se týká útočníků v United,
Tak tam je to, že za mňa je Greenwood proste najväčší talent za posledných x rokov, aký vyšiel z Akadémie United, možno od čias Pogbu. A zabiť Greenwooda, dajme tomu nejakým 24-ročným útočníkom, by nebolo asi správne. Okay. A práve taká tá voľba takého toho útočníka na rok mi dáva zmysel. Takže odpoveď áno, chtiel by som. Asi na jeden rok príchod, prečo nie? Ja bych se tomu nejaký nebránil, no. Vůbec, jakože, vůbec bych se tomu nebránil. Jako, já v týmu nechci Igala, vůbec, jakože. Za mě je to předražený hráč, který mu se povedlo v kariéře. Ale oni mu hostovačku iba teraz, jo? Já vím, ale já ho v týmu prostě nechci. Za mě dostává brutální plat, jako naprosto nepoměrný k jeho kvalitám. Lepší už nebude. Zatímco Cavani by samozřejmě dostával ještě větší plat, ale jeho kvality jsou taky úplně někde jinde. Jo. Takže já osobně určitě... A právě on by mohla to přechodné období. Přesně tak. Já bych byl klidně pro dvouletou smlouvu pro Cavaniho, nebál bych se toho. První rok základ, druhý rok už by byl primárně Greenwood, s tím, že by se jako tak nějak jakože střídali, ale primárně třeba 60 na 40 Greenwood. Já bych šel do nějaké opci asi na ten druhý rok už. No, samozřejmě, v ideálním případě, ale já si myslím, že Cavani nepůjde do jednoroční smlouvy. Nevěřím tomu. Já osobně bych nešel v jeho případě. Lebo že... s Cavanim to stále může být taký, že akože je to brutální strelec, o tom žádná, ale ako mu sádne Anglicko, ako vie vôbec jazyk, vieš, na jeden to rok, ako sa adaptuje. Doteraz bol stále v takých krajinách, nevravím, že Paríž je proste nejaká ideálna ideálne mesto na život, ale Neapol a tieto mesta teraz príde do Manchesteru, ako sa aklimatizujú? Neapol, proste... kámo, není zrovna ideálne na život, podľa mňa. Ako? Neapol není zrovna ako nic krásneho na život, ako. Takhle teplota majú. Ako teplota majú, zároveň tam... To není úplně nejklidnější město, jako no. Ako OK, pár prestrelok a tak se najde, ale... A ani jakože, nevím, mě Neapol se třeba vůbec nelíbí, jako, ale... Že ne? No nevím, tak naživ, určitě bych to nesrovnával s nějakýma městama, které jsou jako hezký na život, jakože... Ne, že by to byla nějaká tragédie, ale nedával bych to určitě do té kategorie, že... nevím, Barca, nebo Barcelona, Madrid... Miláno, a již Miláno taky není nějak úplně úžasný. No tak Miláno jakože díky moc. Ale za mě jako Miláno už je určitě mnohem hezčí než Neapol. Za mě teda. No fakt? No určitě. Tak jako co je v Neapoli? Teplo. Okej. No. Teplo. More. No. Ne, teplo. Nevím, jakože... Paříž je za mě jako atraktivní, ale Neapol. Paříž je atraktivná. Kámo, na 7-dňový výlet. Maximálně. Jo, ale máš tam aspoň Eiffelovku. Čo tam máš? Eiffelovku. No, díky moc. No, tak. Pojdeš okolo něj třetíkrát, ani si ji nevšimneš. Podle mě jo. Myslíš? Podle mě ne. Podle mě si řekneš, hele, jdu tady po třetí, je tam Eiffelovka. A dokonca aj čo sa týka aj Dani Alves sa sťažoval na Paríž, že to vôbec nie je také mesto rozprávkové, ako, tak. Ako si ľudia tak, myslia. No jo, jenom že Dani je zvyklý z Barcelony, to je nádherná, ty vole. Víš co, akože rozmazlený. Určite, okej. Okay. Tak kam Barcelona sa ti nelíbí třeba? Nebol som tam, a tak je tam pekne. Ty vole, Barcelona je fakt ako krásne miesto, no. Jo, to viem. Okej. Okay. A zrovna další téma, úspěšný návrat Barcelony. Fotbalisté Barcelony začali obnovený ročník španělské ligy vítězně. V 28. kole vyhráli 4-0 na Majorce a tabulku vedou opět bodů před Realem Madrid, který má k dobru nedělní souboj s Eibarem. Zvládl to Real Madrid, doplň to. Zvládl to Real Madrid, doplňuju to. Okay. Obhájce titulu Barcelona začala skvěle a 65 vteřin po úvodním výkopu otevřel skóre Arturo Vidal. Další trefu obstaral v 37. minutě Martin Braithwaite. Dánský útočník, který v únoru přišel z Leganés, zaznamenal ve čtvrtém ligovém utkání za Blaugranas premiérový zásah. V 79. minutě zvýšil na 3-0 Jordi Alba a tečku za nedělním utkáním udělal kapitán Leo Messi, který ke dvěma nahrávkám přidal i gol. Poprvé od 9. ledna nastoupila Barcelona
Nastoupil za Barcelonu v soutěžním utkání uzdravený urugvajský útočník Luis Suárez, jenž asistoval u Messiho trefy. I když se hrál bez diváků, v průběhu utkání vběhl na trávník muž, který na chvíli duel přerušil, mobilem si pořídil několik fotografií z Jordi Albom. Ještě borec. Jak se tam dostal, ty vole, ježiši. Uspořádatelně. Ty jsi tam vběhl pořadatel? Já nevím, kdo to bylo, já jsem ten zápas nesledoval. Já to ani nezachytil, že tam někdo vběh teda. Ani já. Ty vole, ale hustý týpek, ty vole. No. Kámo, jinak, já jsem ten zápas neviděl, protože jsem pracoval. Taky ne. Ale mám tak z internetu pár poznámok, které jsem si zapísal z webov, či už anglických, alebo československých. Uh-huh. Griezmann, totální prepadák v útoku. A hrál v útoku nebo na křídle? V útoku. Uh-huh. Totální prepadák, prostě tragédia. A potom veľká chvála práve na toho Bright Whitea, Jordiho Albu a Messiho samozrejme. Klasika. Leo. Klasika. Leo, dokonca si... padli aj komenty, že Bright White je lepší hráč, nie je, že lepší hráč, ale že má väčší prínos ako, ako Griezmann. Ten Bright White hral z ľavého krídla. Mimochodem. A dáva to smysl, ten Bright White je pohyblivější mnohem. Jo, on je taký, akože je to útočník, ale je taký v pohode zahraje ľavé krídlo. No hodně v pohodě, protože on spíš do útoku by ho ani moc nedával osobně. Mm-hmm. Je takový ten útočník do dvou, takový Werner bych řekl. Jo. Když to Griezmann, katastrofa, fakt. Ako tolko hejtu, které na něm boli po tomto zápase, to jsem dlho neviděl. Mm-hmm. Okay. Já jsem zápas neviděl, len... takže nemůžu hodnotit. No. Ako? Že jsem ten zápas neviděl, takže... Ako ani já jsem neviděl, len tak akože predávám informácie, které jsem pozachytával na... Na weboch. Chápu. Pojď poslední. Ještě máme tému, ty vole, to je neskutečné. Juve. Juventus postupil do finále talianského pohára, len doplním, že ještě postupil vlastně aj Neapol cez Inter Milano. Futbalisti Juventusu Turín postupili do finále talianského pohára. V piatkovej semifinálové odvete, kterou sa obnovilo zápasové dianie v krajine, remizovali doma s AC Milano 0-0, v úvodnom stretnutí uhrali na pôvode supera výsledok 1-1. Domáci mohli ísť do vygenia po vyše 4 hodine hry. Andrea Conti zahral v 16 rukou, no Cristiano Ronaldo z neregenej 11 opečiatkoval iba žrť. Hostia v zápäti prišlo vylúčeného Anteho Rebiča, ktorý videl červenú kartu po nevyberavom zákroku na Danila. Skore odvety sa nepodarilo otvoriť ani jednému mužstvu a Juventus postupil vďaka gólu strelenému na ihrisku supera v prvom zápase. Najdôležitejšie je pre nás, že sme si zaistili finálovú účasť a teraz sa môžeme sústrediť na splnenie prvého cieľa v sezóne, povedal kapitán Juventusu Leonardo Bonucci. Jeho tým čaká finále už na budúcu stredu na olympijskom štadióne, práve s tým Neapolom. No a čo týka, čo povedal ešte Bonucci ďalej, nebolo ľahké odohrať dôležitý zápas po dlhej pauze a pred prázdnym hľadiskom. Začali sme dobre, potom sme trochu stratili kompaktnosť a Milano hralo aj s 10 mužmi veľmi dobre. Nedali sme penáltu, ale aj takí velikáni ako Ronaldo môžu spraviť chybu. Neprijalo mu dnes šťastie, ale som presvedčený, že odteraz už uvidíme iba silný Juventus a silného Ronalda, tvrdí Bonucci. Mm. Gratulace do Juve. Jo. Zápas jsem zase jako neviděl, ale upřímně ani nevím, že tu penaltu jsem teda viděl, ale ani jsem nezachytil, jsem zápas právě hrál, což mě docela mrzí, že na ten zápas bych se určitě podíval normálně. Jenomže apka mi to nepípla, že se hraje a takže tak. Mm. Že já tam mám nastavenou jenom ligu, že jo, a nemám tam pohár, úplně jsem zapomněl, že se ještě teďka můžu hrát poháry, takže jsem tam neměl. Jo, oni taky mají právě nastavené, že tak mají ten pohár rychlo a odohrají v průběhu týdne a potom už jdou vlastně na ligu. Vlastně už teraz jdu na ligu, myslím, že 20. začínají v taliansku ligu. Cez víkend, teraz. OK. Tak a jakože na italsku, jako na Juve se těším, jsem se hravej na Lazio, jak to dopadne ta italská liga, to mě jako hodně zajímá právě. No. Uvidíme. Jo a zároveň můžeme vlastně říct, že pokud máme nějakého fanouška Lazia nebo Juventusu, na Juve jak nikoho nemáme, ne? Ne, chlapci to jde jako, jo, je okay. Z nimi těžké komunikovat. Takže pokud tady máme nějakého fanouška Lazia nebo Juventusu a je vám 18+, a koukáte se pravidelně, tak taky určitě napište. A budeme teďka schánět do těch podcastů, stejně tak někoho z Atletika Madrid, z Tottenhamu. Z Manchesteru City máme jenom jednoho, takže taky by se jakože hodil ještě druhý. Takže klidně takhle pište, jakým týmu fandíte, můžete trošku napsat, abyste ukázali, že něco o tom týmu víte. A kontaktujte nás tam na Instagramu fotbal tradičně. Jo. Super.
Máme vše? Jo. Dobré, dobré, dobré. Tak jo, tak pro dnešek je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase příště. Zatím ahoj. Majte se.